Už jedu. Pracují zásadně ve třech. A dělci, musíme ty prsteny dostat zpátky dřív, než bude seznam prodán. Je to lepší pro svět. Konec srandiček. Jdu na to, holky. Ukážu tvojí kamarádkám, co je to bolest. Vypadá to, že nás chce zabít. Charlieho andílci na plný pecky. V pondělí večer na Nova Cinema.